Jako ono z začátku se vyplatí co nejdřív našetřit na ten kolony centr, protože když ho vylepšíš, tak můžeš pak postavit budovu na vylepšení voleb. Aha, že co nejdřív postavit ten lepší jako camp encampment. Dá se říct, ale musíš základ, to znamená těžit dřevo a těžit prachy těch farem a z ovcí a dřevo těžíš. What the fuck, game setup, počkej, game setup, co tam dělat? Jungle. Už je random note, ne. All visible, Anko? A tě vidět. A visibility all visible. Jo. Okay. Kurva, jsem z něj velikost. On se vygeneruje takhle, jo, přímo. No, říkám, to je random právě. To má dobrý generátor teda. Jo, jako tohle, proto se mi to tak líbí, že opravdu to funguje každou mapu jinak. Akorát, že většinou fungují dohady mezi hráčem a že naběhnou do jedné báze všichni a pak se hádají, ať vypadne někdo a podobně. Což u nás je samozřejmě problém. Takže jdeme? Tak. Vidíš nějakou dobrou bázi? Oh, já chci tohle hned. Ne, to nechci, to je hnus. To je Co to je, co jsi to vytvořil, ty vole? Ježiš, co to je? WTF. Sendu. Hoši, jestli chce někdo homebase, tak doporučuju tohle. Já tam jdu. Tak tam běžte. Já si vlazím do týhle, asi. Nevím, do jakých ty já, ale. Já jsem si našel jednu microbase, která vypadá docela fun, docela pěkně. Jako. A že bych šel do týhle? Protože se sem by nemuselo být špatný. To tady taky není. A to je hrozně. Tenhle co chce už nasrval do té velký báze. Jo, on tady kamaráda, tak ne. Sora, nechám si zahol. My best friend, welcome! Já nevím, kam mám jít, what the fuck? Tady nějak. Čo, Sora, ne, můžeš si to udělat ve před. No, tak ne. To jsme tam asi to líknul. Dobře, tak jako my jsme amatéři. Mám lagy. Za stračku. Ty máš lagy? Jo. Tak to seš jediné. Lucky ho, jo, no, já mám lucky. To lagu je hra normálně. Tak jo. Máš lagy, já mám lucky. Ne. You're lucky, man. To však vypadá to, je? Tak tohle je luxus. To nespadne ta hra. Já jsem se změnil zooma. Jakého důvodu mi to laguje, nevím proč. To, že mám 200 pinky normálně, kdo ale... Kdo jak se tam dostal? My to logo byl zase ne. Kdo je ten Draxer? On se tam probugoval, ne? Ne. Jo, on se tam probugoval. Tam má cestu, ne? To je buzera. Když tam má cestu, ne? Tam probugoval, tam... A kde? No tam dole. Tam dole. Ty jsi jistý? Jo. Asi jo, asi tam je cesta. Já to asi nestíhám, co? Martin, mám něco potom dělat? Kde seš? Jsi ještě no. Prokopáváš někde? No jakože no, asi... Kapitán tady udělal, když se nestalo, dostala ten... Ty jsi redko! Jo, no, to udělají, že tam postavit několik turetek. No Miko, tak tohle, Miko, tohle to určitě to nestíháš, vole. To jako nestíháš, pojď ke mně, šofruj, vole. Kde? Okay. Nevím. To jako, jestli to stihneš ke mně, tak budeš na nebo zkus toho žlutýho, ale... Tebe blade, toho žlutýho máš blíž, zkus toho žlutýho, ale... A já to zkusím. To nedáš, ty mě začínáš srát teda. Za minutu přijdou zombíci, vole, ty si myslíš, že s ním budeš zabojovat, jo? Jo. Tak to prdele, co to je, kurva? Pánové, máme tady legendu. A jo. Já se toho nebojím. Já jsem no, tady volka, jo, takhle. Jo, attack trees, počkej to. To je fun. Jo, i ty můžeš autočit na ty stromy, aha, vlastně. Dobrý zjistit, co ti nepomůže, to rychlejš nepokácíš. Ale jo, pokácíš, tam musíš to nosit. On ti pomůže, ale jako... Já si myslím, že to nestihneš, to nestíháš ani náhodou. Já... Uvidíš, já tady mám menší takovou obranu jenom. No, pohodě, víte, jo. Tak jo, easy. Já kvůli tobě další zapina nebudu. Oj, netka. A no, jo, teď v pohodě, jenom za 5 vteřin přijdou zombíci. Pohodě, úplně easy. Akorát nevím, protože jsem se ten žlutej. Ezo, co ti chce pomoct? Vidí prostě amatéra, tak si řekl, no, tento to země nebo. Dobrý. Tak tam pomáhá. To je dobrý, jo. To je výborný. To se zabil, no. No, lagy jak svině, co to je? Mu to asi spadne. Ale máš lagy jenom ty, Miko. Asi jo, no. A máš, no. Já no, no. Si moc dřeva, kámo. Mně to jede plnou. Mně taky to jede úplně perfektně. Taky se jde, ty máš celkem štěstí na bázi, no.
Jak štěstí ty víš, jak dlouho mi trvalo, než jsem ji našel? No to jo. Zvládnu, jak nic. Ale že tam máš jenom jeden. Akorát to bylo trošku pozadu, no, než se úplně jako... No tak já vždycky hledám, pokud možno co nejmenší vchod, protože jinak v týhle... To hledám nejlepší. Kdybych věděl, že na ty strany můžu útočit, tak to mám hnedka. Jo, díky za radu. Sorry, no. By to bylo špatný. Ale... To bylo špatný. Čeba. No hodně. My jsme moc přežívali. Dobrý, že máme, že Lucky nás tak bude před těma leteckýma kvít. Už cípně stromé. Ale těch leteckých z začátku moc nejde, z začátku jo? By jich měl hodně, takže z začátku by to člověk měl pokračit. Je tady, bylo. Dobrý, no. Ty vole, tak to pokácej na ty vole ty dementy, to ty vole nahituje a vysere se na to. Já mám lag jak svině. To pak nespadne, tyjo. Vyka jinde. Jo. Úplně jinde. Hodilo by se mi. Plný centrum. Taky si říká. Do píči, já těch zombíků jsem vlastně na kmout, to nedám. Do piče, proč mě jsem nazval? Mně tam hnedka na začátku v té minulý hře přišel Abomination, nebo ten... Prostě... To není úplně žádoucí. Ale mě... Jako zvládl jsem to na celý easy nešli. Ale spíš jde problém v tom, že... kdybych věděl, že se to... Že útočit na těch strojů můžu ne... od začátku, tak je to rychlejší, ne? Mhm. Že to útočení může... Takže co pak, Saurone? Já nepingoval. Ne, já jsem zombík, velký. Já jsem neviděl, že máte takhle. Ty můžeš dělat milí šestě, Warcraft. Když budu chtít opávat, tak řekně. Jsem dělal minule, ty milí. Jo. Tady mám jako party totální, no. Já mám prostě mít třeba. Já mám tady docela grupe ze X. Jednoho posílám. Jo, tady to bude stačit asi. A jak zabiju toho ty? Jo, asi normálně, že jo? Normálně zabiješ Gatterem. Jo. Já to dělám, když potřebuju prostě prachy. Hodně lidí to dělalo tak, že zabijou všechny za začátku, ale to pak přijdeš po prachy. Že? Já to hnedka vylepším tu záverku. Máme jistotu, že to dáme. Já taky nechci dělat, no. Právě. Kolej, zatím to stíhám. Jak říkám, přijdeš zbytečně o prachy, je to takový vobank. A myslím si, že se nám vede trošku líp než předtím. No tak ono, já říkám, ono se to hrozně jakoby do začátku těžce vysvětluje, ta hra se musí pochopit prostě. A ten Katera to bude sbírat sám Tomasa, nebo musím já rušit? Měl by to sebrat sám. A občas si toho nevšímá, občas si toho nevšímá, protože jdou asi dřív po těch, víš, po tom obilí jdou asi dřív. Takže obilí nemám asi to sbírá. Ale tak si můžu krát. No, občas si toho nevšimnou, to no jo, no. Ale nevím, proč mi ten žlutý jsem nasral ty ovce a... ...tím Gatterer. To nebyl hlupil. No, schoval si to u tebe. Jo. Takže mě věří, že to nechcípne, jo, tady jenom. Asi. Nebo tě chtěl dělat krytí, kdo ví. Nebo tě chtěl zabít. Kdo ví, no. Já nemám vůbec žádný goldy, ale. Až mi do... A musím zabít ovce rychle, já musím zabít ovce. To musíš dělat ty farmy, že? To dělám. Já jich na začátek postavím většinou tak 6. To já potřebuji goldy na opravdání ty ovky. Koukám, že ten Draxark jede farmy ve velkým, on jede velký. Ale on si to může dovolit, že? Já potřebuji goldy na opravdání ty ovky. No, protože on tam nemá vchod, že? On to zalesnil. Uh-huh. Ono se totiž ty stromy dají nějak zpátky jakoby za to zadělat, ale já nevím přesně, jak to funguje. Ty to zalesnil? Zpátky ty stromy. Jak? No to právě nevím jak, teď jsem to říkal. Jak přesně to funguje. Jinak proti Airům se vyplatí ty Arch 3. Arch 3, jo.
Už dál ty jednotky, jo. A to dobrý teda. Já už jdu dělat lepší volky. No, jak to popsat? Už nám pomalu nestačí ten damage. No, můžeš vylepšovat taverky, že jo? No, však. Tam ti nic moc jako lepšího na radu není. Zrovna, tady pak je místo, kam můžeš postavit nějaký taverky. A už si ji vylepšu. Už tam běžím. Už dělám upgrade na lepší volku. Tak tady ten vůši bys mohl jít trochu pomalečku kokácovat, tam největší můžeme dělat víc. Laky to tam docela kosí ve velkým. Já na tom pracuju, to nevidí. Jo. Laky to hraje na kvantitu. Koukám, no, že tam za kolik turec tam má, what the fuck. Budeme mnoho zas... až padne. Ty jsi za sakra tady goldu. Já tady sotva dvěma turetama tady zvládám. Mám lepší volku, to bude držet. Potřebuji vůbec celý dřeva? Mám ho. Těžko říct, víš. No. No, opravuji. Je to těžko. Pavážu, vyšlo. Jo, dávám. Dávám si sakra goldy. Z toho gatererování a pak se to získává z těch tiles, z těch orů. No, ale z těch orů to můžeš získat, až když myslím, že dvakrát nebo třikrát vylepšíš city. Buď a nebo pak když postavíš Town Hall, tak můžeš stavět domy, které ti to generují, ty prachy. Domy, jo. Tady jo, malinko, jo, ano. To probili vás, nebo to? Nebylo to daleko. A? Bylo to tak ve třetině, nebo nějak tak. Či to je rangitko, ale musím nezabít ty bezenty. Nemůžeme rangitko zabít ty opravář, že ne? Můžeme. Jakože před volku. Mhm. To je shit, ne? To nemůžu opravovat. Ty si můžeš postavit klerika. Buď klerika, anebo prostě zabít to rangetko, že? No, až nefokusuju, no. Když zabíjet to rangetko. Můžete mi říct, kolik tady toho mám? Jsteš přímo na to. A jo, aha. Já se přímo u toho. To taky goldy. Čum, jaké dva kretény defuju. Za zabíjení zomíku, to taky goldy. Já jsem dostal goldy za zabití toho hydraliska. Vy jste to tam taky zakořenili, Sauro, ne? Ne, jo, vy máte volku z druhé strany, vidím. Jo, super, dobrá báze, dobrá, hodně dobrá. To. Sauron vydělává jenom prachy přes stromy, vole. Jste tak bohatí, já nemám nic. Takový generátor peněz, vole. Jste tak bohatí, já nemám nic. Co to ne? Jsi říct, co je největší bullshit, když apneš bulku, ona se udělá úplně jinak. Je tady tlustí, pozor. Tak jo, tady mám, no. Pusni ho. Na ten bor. Já tam vás postavím klerika. Já tam postavím klerika. Ne, on mi samozřejmě moje prezenta, hajzle. To píči, uhněte. Kurva. Klerik už tam pracuje. Já není ti blbý. No, tak už prohnal. No. Já si brzo prohnal taky, vole, protože do píči se mi to tady rozesralo. Uve to foletecká, kurva. No všechny věže. To nalakal na věž. Ten tvůj jeden má docela málo. Já vím. Nemůže umřít, že na ten mor, že ne? Doufám. Kokoti, kam jdete? Vždycky to vás strašně dlouho než zmizí. To. Ani ten jeden asi chcítne, protože ten můj klerik už nemá manu. To pičovina, ty letecky mě zabíjejí. Já nechcítne. To píči, no. No to nemůže umřít, to je dobře. Super. Aspoň, že tak. Kot kurva. Mě probijou asi ty letecké. To je pičovina, jak nechápu, jak to bránit kurva. Nějaký letecký. Já nechápu, jak se to bránit takhle. Ale tak já jsem říkám tady připravený. Tady první. Do prdele. Jo, tady na začátku. Já jsem neměl goldy na nic kurva, to je sračka fakt tahle mapa. Jsem ti říkal, no to musíš hrozně rychle. No právě. Ale jsem to snažil, jenže oni... A nevím prostě, kde jste brali goldy, já jsem neměl na nic. No. Není ani upgrade na hlavní budovu.
Dobrý, mrtvej. A zombík u nás taky mrtvej. Já jsem jí vylepšil, super. Ale problém je, že ke mně k toho chodí tolik, vole, že já to nestíhám nějak defovat, ty vole. A toho chodí o dost mín, ty vole. Taky dost, že jo, Saurone? Jo, to by mě zase sem jde toho vado. Počkej, k vám toho chodí dost, tak proč mám u těch, jo, koukám, no. Vy byste potřebovali nějaký plošňáček. To? No, ten by to chtěl, no. A vepředu nějak strašně bych to něco mohl. Jenomže plošňáček máš až u třetího nebo čtvrtého upgradeu hlavní báze. Ten balista. Jo, balista Tower. Jo, fokusuju, mrtvej. Ne, ani to po mně. Další, několik. Tam jednoho nestíhám. Nehodné hodnotí na moje věže. Tak. Jde po fámě, to je dobrý. No, zeptej se ho, Mika. Je tady Mika. Tu tady je. Mika, zjišťuji informace o toho debila, jo, on už odešel. Od jakého debila? Já získám farmy. Od toho, co se tam zabugoval. Neodešel, jenom umřel. Jsme tam pozadělníky, někam zmizeli. Asi umřeli. Zombíci. Máme nahoře další hovado. No, několik hovat. Stovky. Kámo, že Sauron má taky problém s Martinem. Získám. No, protože oni tam mají toho hodně. A pak potřebuješ mít tu balistu, protože tato plošina. Já už ji můžu mít, ale jak získám jídlo. A vy tady nemáte takové nutky, jaké jídlo? Máte. Jídlo, prostě jídlo. Tak replay, ok, já se podívám na replay. No, ale když jsi odešel, tak už to neplatí, no. Jak se to neplatí? Jo, jo, vlastně uvidíš jeho vlastně. Bude na replay, že tam vidíš jo, jo, jasný, jo, v pohodě. Jak to tady zvládáte. Tak a pak si stavíš ty cesty a stavíš si ty domečky. Kouní se našlu ty hobleda. No to. Postav to rychle, Saurone, jak mu jde. No, to je přesně ono. Postav u mě. On je trošku napřed. Saurone, stav to. Já teprve jdu první barák. Mám? To je tři! Ty tam nemáš nic blade, what the fuck? To mám takový stack. Saurone, ti tam ničím věžku. Jak nemám nic? No, podívej si, co máš u Saurona třeba. Podívej si, co máš u Saurona. Já jsem viděl, ale já mám zabito nejvíc jednotek. No, ale jako Sauron nemá zase tolik lidí. Martin nemá. Že oni to nezabíjí, to je jejich problém, oni nemají range. Sauron s Martinem dohromady mají víc než ty. Panží má. Jsou tam dva taky, že? No. To na jsem dělal už tu balistu. Mají tam dohromady, tak to škoda. Ale pěkně Sauron, ne. Pěkně. Ale já mám výhodu, že já našetřím prachy a už půjdu balistu. No ale tam nikdo nechodí, tak jasně už je ty prachy, že jo? Vlastně, tam vůči nám nemá na mě, nic. Na mě nikdo nechodí, bejce nechodí. Má, tam máš to jenom jednotek. Nejvíc poražených jednotek. No ano, ale nic tam nemáš. Ještě, že je to tak easy, vole. No je to easy, když na tebe nic nechodí. Nemáš nejvíc poražených. Do piči ne! Kam letí ten hejr, zapte to! Zapte to! Bejce asi právě, Blade právě asi končí. Pomalu. Do piči, kde jsou ty rangeri? Tak pojďte ne, kretén. To má nejlepší ten. Ten se tam jede dobře. A tohle nikdo nemůže totiž, víš? Ten žlutej má obrovskou bejzekovat, jo. Děláš s těma archerama. Tak na něj nikdo nemůže. Jsem na něj naklikal, ty vole, tak ho zapte. Ten jsou úplný dementi, jo. No, počkej, jak se tam dostal ten žlutej? Tam probuknul. No buknul se, no, on říká, se, až čekneme replay, že ať uvidíme, jak se tam dostal. Aha, okej. Okay. Až prohraje blade, tak to asi vypnem. Blade, až tam naletíte letecký, budeš mít průšvih. Tak teda jak to plánu Blade teďka, protože na něj bude teďka ta obrovská armáda. Dej Blade, to 10 minut a zdechne, možná míň. Lurker? Ale umírá ta volka. Lurker je obrovský děcko, jo? S velkou hlavou. Blade, pozoru, tvoje volka. Už není. Já vím. No, nevadí. Jo. Trošku mě pojebali moje range dílo. Čeho by si? Vyjebali se na to buzeranti. To postavíme ještě. Jsem zvaný, že se ti rozmnožila nákaza. Nevím, že ne, to je jasný. Nákaza už je moc sama. Jakmile ti to projde do báze, jak seš prdeli, to je základ. Jedině tam mít nějakou ještě druhou, no už tam protože vy jste odpadli hrozně brzo, co byste díl fungovali. Když my jsme odpadli hned, aby to chodilo na nás a ty jsi mohl rozvět jinka. No, aby to chodilo na všechny, ty vole, jsem měl nejvíc killů, ty vole. A co? Ale něco tebe nebylo, chápeš to? Jasně, že když máš nejvíc killů, že to zabiješ po jednou. No, jasně. My jsme jí, a neměl se já s Martinem jsme měli stačilo rašnout, no, jste to nevěděli, no, kdyby se tam rašnul plošňák, tak... Já jsem se snažil, já jsem prostě, čeho se dělá jídlo, a pak jsem tam začal stavit, ale to už bylo pár vteřin ještě potřebuješ jídlo? Ten barát.
Jo, na na balistovou věž potřebuješ žrádlo. Já se kouknu na ten reply, počkej. Aha, to je zajímavý bug. No, buknul to prostě, no. No, buknul, no. To je takový ten glitch jako ve farmářích. No.